docela luxusně se nakupovalo po městě. Jo, tady je spousta lidí. Je to moc dobrý, je to zdravý. My s Martinou vás tady dáme. A než začne tábora, začíná tábora, tak bych chtěla, aby jsme si ujasnili pravidlo. Jasně daný. A přes ty vlak nejede. Jednak máme detektivní řád na nástěnce, takže každý si to dobře přečte. Ale co je důležité, odpadky patří do koše, jinak budete uklízet. Ano, já jsem viděla už tamhle, pan Štrin, co se hlásí. To jsou první dobrovolníci, ano. Vojta Kovář, ne, sedla. Ano, Vojta vedle, Kloude žil taky. A Kloude vedle. No a toho ještě neznám, ale jistě ho poznám. Poutali na sebe pozornost, na začátku. Takže, detektivní řád je jasný, teď budete opatrný, protože namoklo a klouže to, aby se vám nic nestalo. Někdo už to červe. Někdo už to tady červe. Kdo to bylo? Správně, tak už to zjistím. Teď první věc, než se tady sejdeme znova výdelně, byla bych ráda, kdybyste si každý šli ke svému stanu, abychom dořešili ubytování. Ano? Takže my si obejdeme stany, zapíšeme si, kde kdo bydlí, protože to je poměrně důležitá záležitost k budování. A zároveň teda se stěhujeme tam, kde je třeba, protože někde jsou sami. Dělej, zatavuju břicho. Vždycky počkáš, vyfouknu a... Ale svačina se maže pro děti, to je nádhera. Tak Filipe, tentokrát to uděláme trochu jinak. Teď už? No jasně, tak my vždycky končíme. Jaký byl tábor? Jo. Ale my si teďka řekneme, je to moje ano, ano. Teď si ale řekneme. Teď nevím, jestli to filmuješ nebo... Filmuji. Tak Filipe, řekneme si, jaký ten tábor letos bude. Hrozný. Ne, právě naopak, ten bude vynikající. Podívej, co jsme postavili. No, to je nádherný tohleto. Upadly dveře. No tak zase nádherný moc to není. Tak to necháme až na ten konec toho tábora, jo? Teď si poplač, ty. Uši, já bych mohl psát kroniky. Uši, já budu psát kroniky. Máme Jarouši. Jarouši. Tohle, to kecáš. Ale musíte koupit ten Petr. Tak, milí, milí táborníci. Ještě ne, dobře. Takže, milí táborníci, já vás tady vítám, některé, po... Kolikáté? Po páté, výborně. Někteří jste tady poprvé, ale už jste se asi seznámili s tím, jak to tady všechno chodí. A když ne, tak vám všichni poradí.
Rádi. Ostatní, rádi. Ne, čeká vás poměrně nabitý týden. Devítidenní týden vás čeká, bude poměrně nabitý, budete mít toho opravdu hodně co dělat. Ty starší, kteří už unesou konve, jsem sliboval některým, tak to budou mít hodně nabitý, protože se projdou. Jo? Takže kluci, pamatujte na to, co vás již tak čeká. My budeme šetřit hlasivky a vy budete pracovat, to bude taky krásný. Ale vy se vrátili k tomu programu. Opravdu bude to moc hezký, máme to připravený, máme to velmi dobře připravený. A tady hlavní... Programová. Opravdu si s tím dala práci, celý rok na tom makala. Skoro celý rok na tom makala. Už ti hoří ruka. Už ti chvály bylo dost, jo. Pane, bude to opravdu moc hezký. A my se na to taky těšíme jako vedoucí a doufám, že si to užijete. A na konci tohohle tábora si odnesete nějaký titul třeba. Hraběcí. Jo? Takže tady Luba zapálí táborák. Šmrcnu se tam s Petrolem. Kdyby to bylo ťupal, co tím měšit. Myslím, že se ještě neznáme tak dobře, protože tady spousta nových, tak by se vzájemně odjeli. Mr. Watson a Mr. Holmes jde po B.A. Boss a připravili jsme si pro vás písničku Hey Dude. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start. Ale přednost nemůžu.
Bych řekl, že tohle bude ta nejbarevnější vlajka. No, všichni mají jenom černobílý, nebo černý. No, ale my to máme nejhezčí. Já bych řekla, že my to máme zase originální a barevný. A nejhezčí. Ale nikdo neříkl, že tak my jsme ani tak jako nepřemýšleli, protože by to mohlo být něco se šilák. Tak tomu, koníkovi dáme klobouk. Starý krámy. Nevidím tam nic. Úplně o ničem, já to neumím. Ty si to ukážu, chceš? Tak jo. Jo, ty krása. Na co jsi to teda dal? Na nejmín, myslíš, jo? No, ale tak si to přendej. Jako, můžeš to přendat, ale musíš dávat pozor, aby jsi si neprolomila to, víš? To už je skoro, to je moc, víš už. Já jsi to na nejmín? Jo, já to měl na nejmín. Možná bys tam mohla ještě ten druhej. Něco přijde. Bouřka? Dobrý večer, milí přátelé. Mám pro vás dneska
Detektivní zápletku číslo 1. Sherlock Holmes je literární postava soukromého detektiva a jeho případy se odehrávají v období od druhé poloviny 19. století do počátku 20. století. Sherlock Holmes bydlel na adrese Baker Street 221B v Londýně v podnájmu u paní Hudsonové. Jen pro zajímavost, ví někdo, co to je Baker Street? Česky? Pekařová ulice. Pekařská, správně. Jeho největší zálibou bylo kouření dýmky a hra na housle. Dalšími atributy byly lupa, kostkovaná čepice a chemické pokusy. Sherlock Holmes mohl mít jako literární postava mnoho podob. Jak si ho představujete vy? To bude váš první úkol. Vylosujte si povinné doplňky. Z každého oddílu pošlete nejstaršího zástupce. Ten si vylosuje povinné doplňky, kterými jsou brýle, knírek, buřinka a dýmka, a navrhnete si v oddíle svého Sherlocka. A zároveň s tím vás čeká první úkol. Rozluštit česká přísloví psaná vědeckou češtinou. Na to se obzvlášť těším. To je hodně náročný. Já jenom dovysvětlím. Každý dostane na lístečku napsané přísloví. To přísloví je české přísloví, známé. Vybírali jsme celkem jednoduché, ale je napsané tak vědecky, že ho rozluští opravdu jenom detektivové. Takže doufám, že se vám to podaří. Komu se podaří, opíše přísloví pod Sherlocka, kterého si navrhne. Podobiznu Sherlocka Holmesa. Takže asi jednička začneme? Fixy a tušky a lepidla jsou zde. Jaký čas máme stanoven? No, čas a dokdy to mají udělat teda? No, určitě dneska odevzdá. Takže dokdy? No, já do přípravy na večerku. No, určitě. Dobře. Takže do přípravy na večerku budete mít hotovo a odevzdáte mě. Nebo... Ty si zástupce. Tady. Zahrajeme si žalíky. Oh! Tak dáme jedný. A žalíky si potom zahrajeme, prosím. Jo, dobře, ne. Já jsem ale hlušená. Já mám jenom autobus a to ještě možná. Fuké! To je skoro to samé, co mě dáš třetí za poslední. Ale to není hezký. Josefino, klid. No a co? Jsem šokem! Ale a nějaký čet? Co děláš? Jo, tak vejky vám si. Já si beru trojčky. Co s tím mám šokem? Tak buď nikdy. Já mám díky. Já už mám dva žolíky teda. Já mám v devítkách i v těch esech. Myslíš? Já jsem na jaké? Renža. Já to teda? Já to slyšel. Já to slyšel. Takže můžeme připravit start. Protěstí plus jedna, ty naše malíše.
slovíčku, víš co, že máme stejný boty, podívej. Jirek? To mi se střelil! Pane bože! Tak si vyber jinou. Tak co, Kube, po 30. a nic, viď? Ale vytrafil. Dvě? Tak. Dej mi se mi to, který závodně má. Hej, Kubo, já jdu tamhle na tu, jo? Já jdu tamhle na tu jednu, jak tam. Můžu taky? Ještě tady. Dominik. Dominik. Konečně jsem se trefil. Ty tam dej všechno do šťa? Ne, ruce pryč. Jo, jde to dolů. Ono už je to strašně vysoký, já už tam nevidím. Tam taky ne. Ani tady už nejsou ty kostičky. Už ne. Já už to nechám být. Sím dáme. Mě bolej už je s tebe. No to je to já. Kde jsi byl? Je to to bylo péči jedno. Ale máme se tím zrovna. Bude zítra budování stanu. Tak a jinak já to teda předávám Terce a Ondrovi. Tak čau. Jsme neslyšeli. Vy s rukama nahoře. Protože to je největší sranda. Tak, my jsme vám přijeli ukázat a tak nějak doufáme i nechat poslechnout, co se budeme dělat. Vymýšlet to dělat, ale na začátek si asi řekneme něco málo z historie. Víte zhruba, někdo z vás má nějakou představu, kde se poprvé objevil buben? Jak je to dlouho? Ne, kde, ale kdy? Jak je to dlouho? Jak je 15. to? Ne. 20. Ne. Jasně vedle. Ještě vohodně dřív. Bylo to... Ty jsi zatím nejpíš. Ale říkal? Před Ježíšem. Před Ježíšem, ano. Bylo to před Ježíšem. Rozhodně to bylo před Ježíšem. Když se narodil Ježíš. To se pravděpodobně možná taky bylo, ale... Ne. První doložený důkazy, což neznamená, že buben nebyl ještě dřív, ale první doložený důkazy jsou 6000 let před naším letopočtem. Neboli před Ježíšem. A ku podivu, tenhle nález se objevil na Moravě. Potom se zhruba 3000 před naším letopočtem vykopali archeologové bývalý Mezopotámii. Zajímavé, jestli víte, co všechno, jakou funkci buben zastával a zastává. Drzmíme. Na rituálech, výborně. To byl první účel bubnu při rituálech, různých šamanských sezeních, vyvolávání deště, všichni známe, jak indiáni, že oběhali, tančili kolem ohně a tak dále. Můžete dělat, co chcete.
Můžete skotač, můžete majska, můžete hejka. A můžete hejka. Slavíme léto a slavíme všichni, kdo se v létě narodili. Nebo mají v létě jméno. Na to? My budeme uprostřed. Ale abyste nás všichni slyšeli. Tož, tak. No, tak. Buď hodnej. Buď hodnej. A jdeme! A slavíme to! Takže teď už žádný narozeniny slavit, jo? Teď je to oslavený. Tak, výborně. Nikdo do nich nebude mlátit tak hluchý do vrat. Jasný. Klidně si tady můžete ještě chvilku, doufám, že to nebude proti žádnému rozporu, zabobnout. Oblečení vzor. Barvy máš.
kartičku zalaminovanou. Kartičku, aha. Tak hledejte prosím vás červenou. Hledáte kartičku ve stejné barvě? Žlutá, kde jste našli? Tady, v právě. Ježiš, to mají easy. Tak hledáte červenou kartičku, to je taky bude. No, a oni není dupo a ty včely vybrávají. Dáš? Tady je včely nebo vlastně. No tak tam nechoď, Vojta ho vydráždí. Tak když mám nechat. Jo, nech si, pak to zveřejníme, co jsme našli. Třeba si hledal i jenom oddíl. Tvoj? Tak máme. Pět máte? Sedm jich máte, paráda. Kolik má můj oddíl? Oni mají jednu žlutou. Jo, přesně. Takže teď už máme tři. Tři, jo. Jak mám pět? Ale my máme čtyři. Já už mám tři. Opatrně, jak to nebyleš, jo? Nevím, nakolik někdo z vás dělá do vlaku, prej tady někdo je, jsme říkali v té první skupině. Prej tady nějaký odborník té vlaky mezi váma. Nevím teda, koho mysleli. Tak belhali, dobře. Dobře. Vzal bych to trošku ze široka. Dráha tady na zahradě stojí čtvrtým, pátým rokem. V podstatě jsem ji sestavil, protože tady za domem prochází železnice Tábor Bechyně, což je nejstarší elektrizovaná dráha na území Rakouska-Uherska. Postavená byla v roce 1903 v depu. Do dneška je provozuschopnej a pokud jsou historické jízdy, tak tenhle ten vůz na historickou jízdu vždycky vyráží, čili je od roku 1903 opravdu je to unikát. Jezdí do dneška, jezdí velmi spolehlivě a řekl, že to je to nejpohodlnější, čím se dá i dneska po dráze svést.
Aha, oni to pošli první družstvo, šlo první. No samozřejmě vám si, že bychom se měli hlasovat. Jo, to je vlastně pravda. Někdy je první, bejt první výhledný. Ano, ano. Ale tuhle, když plavali, tak plavali do zatáčky a to se mu nelíbilo. Nikam se poskvali, to dostali. No, chtěl to. Předvedl a v každý pozici se mi zastavil a já vám k tomu řeknu vždycky ta jména. Tak. Potom si to vyzkoušíte, takže nebudete jenom sedět, jo? To by bylo moc jednoduchý pro vás, takže budete potom zkoušet, tak dávejte velký pozor, abyste si trošku zapamatovali. Takže první pohyb, dva draci vycházejí z moře. Tygr schovává své stopy. Probodnout nebesa. Hledáme poklad ve studni. Obejmout měsíc před hrudí. Podebřít oblohu. Tři úrovně klesají k zemi. Nabrat vodu. A pohladit ovečku. Jo, tak pojďte si to zkusit. Staňte a budeme zkoušet. Já budu hladit ovečku. Udělejte si nějak dostatek prostoru kolem sebe. Pojedeme všichni, jo. Já budu předvádět. Tak, postavíme se na nohy na úrovni zeme. Srovnáme si špičky dopředu, ať měřou. A postavíme se rovně. No, nepředkláníme se, nezakláníme se. Stojíme rovně. A sami vnímejte, jak vám naše tělo pracuje. Dáme poklad ve studni, tady je rovný záda. Rovný záda, tady žádný hrby, ale tady je velký hrb, velký, tady pořád je tam, no tady taky hrb, tady taky, to je ono. Teď obejmout měsíc před hrudí, představit si nějaký míč. První postoj se nazývá v katonštině sejpinma, postoj jezdce, o tom ukážu na se. Takový sérii pohybů se dostane do postoje. Je to takový, když se podíváte, jak je to takový, no, kde jsou nohy pod sebe. Ten postoj musí být stabilní, no, to znamená, nic ho nesmí vyrušit. Když do něj budu kopat, tak on pořád musí stát. Jo. To je tady důležité. Chodidla opět jsou na zemi. Kolena tlačí pod sebe. Měl červenou kruhu. Ukáž, to umíš? Jakube, já to nabiju. Ukáž. Počkáte, jim nebo bude, nebej se. Ty máme turnaj. Jo. Jdeme to tečet.
Ne, to je jenom jak tam máš tu vodu. Ale jsi to namáčel, víš? Kubo, já ho zase. Si to namočit, namoč to. Smíte si do toho dát smetí, to má malý trysky a za chvíli, když se to bude smetí v tom tam. Máš tam vodu napuštěnou? Jo. Chceš si jistý? To vyzkoušej, stříkni. Já jsem nechat, ať si to vystříkneš. Musíš to, musíš pustit tu spoušť a natlakovat to. Ne, musíš to pustit. Teď ti to napumpuju. Pust to a natlakuju. To je jedno. Protože tam nemá, já máš to přes závit natočený. Počkej, stříká, stříká. Stříká, pojď mi to. Tak. Že to tam máš blbě natočený. Až to zapálí, tak ho nepostříká. To nemá vodu. Já hořím. Kape mu ten vosk. Jo, jo. Ale zkoušel se ho stříká, jo? Stříká, čověče. Tak? Tak kdo teď postoupí? Kdo teď postoupí? A ty taky. A potom půjdu já. Já jdu pak s Dominem finále. Ne, potom jdu ještě já. Kdo teď postoupí? Ne, ty už jsi byl. Ty jsi prohrál. No tak ty jsi byl taky dvakrát. Ne, já jsem měl druhý kolo. No, já jsem taky dobrý. A nemůžeš to dát takhle dozadu. Buď je spadne. Připravený. Jo, je to připravený. Kdo teď postoupí? Honza nebo? Míla. Já se tomu nechce, víš? Proč je tomu kříž? Jo, tak tu, porazí ho. Ty jde pak, dáme pak nový kola? Ne, my to... No, až to dohraje. Až to dohraje. Ne. Je hodně mokrý. Tam se porazí tak. No, dobrý, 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 výborně. Jděte na stranu. Jo, na něj, na něj. Jo. Konec. Konec, konec. Tak, hele mu dolů. Konec. Každý má své vrčko. Já nevím, dvojka, vrať to vrčka. A můžeš si to tím dobrat? Dopis, ty jsi to zkusil? Nemám vrč. Víš, tak se opuč, ne? Dopis, zkusni to po ní. Tak se opuč. Vratím vrčko, Kláro. Vratím vrčko. Vratím vrčko. A neužijí si prstěch. Já to děkuji ti za světlo. Hej, kdo nemá vrčko? Vracíte, jo? Ano. Budu vám říkat průměrný čas. Jo? Tak to tady zadáme k sobě. Takže 3, 2, 1, start. Super, prosím tě, pojď ti špatný zání. Šup! A vidíte, to už je můj zání, šup! A já to rovno budu počítat. Štěpán, nějaký jsem zkoušel. Tak? Nějaký jsem zkoušel, krásně. Na ty nohy ťoupis. Naplokoj na sání. Jak dlouho to má dělat? 3 minuty. Co musím dělat? To musíme jako všechno. Peťa, ne už. Už jak to smíš? Takže 5. Já si narval obě hrstky. 10. 15. 20. 25, 30, 35, 40, 45. O, ještě jo, ještě jo. Vojte, za tím jistem. Jaký by to jedný rozděl? Mně to vůbec nešlo. Jidro? Ano.
No, právě. Ano. Dobrý,